Dobrý den, Marcelko. Dobrý den. Tak co je bylo na chatě? Počasí vám přálo? Máš moc. Volala křížová z obrobny. Přijde na poradu později. A proč? No, nemají materiál. Chce celou směnu poslat domů. Tak cože? No, já se těšil, že tenhle týden začne líp, když bylo dneska takový hezký ráno. Říkala, že za chvilku znova zavolal. Marcelko, prosím vás, omluvte mě, že přijdu na poradu později. Já se tam musím jít podívat. Dobrý kro. Já přijdu hned. Dobrý. Viděl jsi, jak vystřelil? Marcelko, co se tu děje? Teda dneska je to zase dačce. Děkuji. Dobrý den. Dobrý kro. Tak co, Marcelko? Co bylo na chatě? Co skalka? Fakt skalka je pěkná, já se nemůžu ohnout. Znáte naši maminku, fantom pečlivosti. Víte, co to je celou neděli plet? Taky jsem to zažil u maminky. Maminka vždycky říkávala, kropit vlastním potem, to mají kytičky nejradši. Kam poslíchal šéf? No za křížovou do obrobny, nemají materiál. Přijde za chvilku. No tak mi zatím povězte, co vám tam plete. Však víte, že v srpnu už toho tolik není. Kampanula, hořce, no pomalinko začínají astřičky. Cyklámen. Europaneum? Taky neapolitánum. Dokonce. No, děkuji. Prosím. To bych se měl někdy na ty vaše vzácnosti přijít podívat. Přijďte, rádi vás uvidíme. I když teda naše kytičky jsou úplně obyčejné. No prosím vás, jak je pak obyčejné, když vám kvete cyklámen neapolitánum. No a kdyby nám to aspoň řekli v pátek. A co teď doma udělám? Nic ani prádlo nemám namočený. A co mám dělat já? Starý má odpolední děti, nemůžu nechat doma samotný. Tak jaký materiál vám vlastně chybí? Ale materiálu je dost, jenže od pátku leží ve vagonech a to víte, vykládací parta, to jsou velký páni. Tak žádný autobusový ložisko, madam. Tak proč ho před dvěma dny vyměňovali? Při vší úctě k vašemu půvabu s váma nemůžu souhlasit, tohle to ložisko je původní. A já před ním úctě smekám, co všechno muselo vydržet. Víte, co druhý řediteli, v soustru začalo minulý týden hučet ložisko, tak já jsem zavolala údržbáře a čumpelík s vránou tvrdí, že ho vyměnili. Starou bačkoru vyměnili! Nalili do převodovky hustý volej s plívama. No to je takový starý fígl. Když filtroval diferenciál, tak se tam nasypali plívy, ty se nacusali volejem, zašvihlo to ozubený kolečka a přestalo to řvát, no. Ložisko taky přestane řvát, dokud se za chvíli nerozsype. No tak se podívejte, jakou paseku na převodovce udělali kuličky z ložiska. Polovičku ozubených koleček máte očesaných. To je teda nesvědomitost. No, tak pláči, madam. Naše nejlepší mašina, vy si ji takhle necháte zhuntovat. Hele, chtít od lidí. Za stejný peníze víc práce, no to je přece blbost, ne? Tam se podíváš, všude visí cedule. Přijmeme pracovníky všech profesí. No, za výhodných podmínek. Náborový příplatky, vyšší platy, byty. Jinak si ředitel nezahrává. Já jsem strašně zvědavý, co se stane, až ředitel vyrukuje s těma novinkama mezi lidi. To bude jako na Spartě. Jak to? Vy jste o tom s lidma ještě nemluvili? No proč my? Úsporní opatření jsou ředitelův nápad. Já počkám, až u toho bude i vrba. Mě do toho netahej. Omlouvám se vám. Zdržel jsem se v provozu. No, tak nejdřív, co máte vy? Momentálně nám jde o ty 10 minutovky. Jo. Kdy máme svolat? Abyste náhodou nebyl na služební cestě. Ano, já na vaše 10 minutovky chodit nebudu. Otázka pracovní morálky je přece záležitost mistrů. A porušování pracovní kázně za to budu volat k odpovědnosti vás. Jedná se ovšem o nepopulární opatření, které bys měl pracujícím vysvětlit sám. A tady není co vysvětlovat. Přece všichni vědí dobře, na co mají nárok. Tak si taky dobře musí uvědomovat svoje povinnosti. Já jsem skončil prohlídku našeho strojního vybavení. Prosím vás, řekněte mi někdo, jaký význam má koupit do linky starých strojů nový moderní výkonný automat? No k čemu je jeho vysoký výkon, když mu ostatní stroje nestačí? No to je stejný, jako byste do spřežení selských tahounů zapřáhli závodního koně. No ty valaši se tomu závodnímu koni v tempu nepřizpůsobí. Ale ten závodní kůň se přizpůsobí tempu valachů. To byla úplně zbytečná investice. Ano, modernizovat ano. Ale vždycky celou linku. No a co mechanizace? A racionalizace výroby? Já jsem si probíral zamítnutý zlepšovací návrhy. Polovina těch nápadů je dobrá. A určitě by podniku přinesla značné úspory. Jenomže realizovat zlepšovací návrh to dá práci. A zamítnout ho, to je vždycky bez práce. Tak tohle všechno se musí v podniku změnit. My máme celou řadu projektů. No a kde jsou? Oni se ztratili? Nebo kdo za to může? Za technický rozvoj samozřejmě odpovídám já. Ale vy máte možnost... Poště už přišla faktura za penále. Tady. A tohle to vám posílá montér, co opravuje v obrobním soustru. Tady. Děkuji, Marce. No, to je pro vás. Pro mě? Ano. Kovopodník, ten přece pro mě nic nedělal. Pro vás ne.
Ale za ty vaše lajdáky, kteří zničili u nového soustrou převodovku. No co s tím mám já dělat? No co s tím vy budete dělat, to nevím. To si rozmyslete, buď to zaplatíte těch 5000 sám, nebo to rozdělíte mezi Čumpelíka a Vránu. A tahle faktura za zdržení vykládky materiálu je zase vaše. A příště zaplatí vykládací četa ženám v obrovně celou směnu. Až se chlapi dovědí, že mají platit penále, tak mě rozbořej vlečku. Co pak je to tvůj nápad? No, ale jejich hromování dopadne na mou hlavu, ne na ředitele. Chlapi, nedělejte z toho vědu, já dneska nepustím teplou vodu dřív než ve 3/4 na 2 až mytec. Moje řeč, ředitel si to vyspomněl a basta, když se to někomu nelíbí, ať si to vyřídí s ním, ne? Když si chce mermomocí rozeštvat lidi, my mu v tom přece bránit nebudeme. Tak ahoj, kusit. Ahoj. Mistři si snad myslí, že jim budou hlídat lidi, že budou stát v jednu hodinu před sprchama a přemlouvat lidi, aby šli pracovat, protože se pracuje až do 2 hodin. Co tomu říkáte? No, sprchy situaci nevyřeší. Ale bez pořádku se v podniku nedostaneme ani krok dál, to si na to znáte. Jistě. Na 10. hodinu se ohlásil ředitel jádrostavu Bureš. Asi bude chtít odkoupit rozdělenou linku na ventilátory. Dojednejte to s ním. A pro jádrostav nebude výroba ventilátorů nerentabilní? Tak to už naštěstí není naše starost. Takže mám říct Hartmanovi, aby na tom přestal dělat, jo? Vy jste mu to ještě neohlásil? No, já jsem čekal, že si to třeba rozmyslíte. Nemám důvod měnit svá rozhodnutí. Problémy? Hájek nechce za žádnou cenu ty ventilátory vyrábět. Dej už s tím pokoj. Mně nestačí, že už jsi se jednou s ředitelem pohádal? Pak ho musel jít odprosit? Silva má pravdu, Petře. Když je nechce vyrábět, tak se do toho nepleť. Ale o ventilátory mi nejde. Tak o co ti jde? Jak to říct Hartmanovi? Jaký pak fraky na rovinu? Ředitel zakázal. Hartman dá okamžitě výpověď. No tak podá, no. Stejně si mu nemohl přijít na jméno. No to bylo za Draxlera. Já taky nechápu, proč tobě záleží na nějakém mladém inženýrovi. Co když Hájek opravdu zkrachuje? Tak budeš ředitelem ty. No. Když mi pak nařídějí ty ventilátory vyrábět? Tak jim vyhovíš. Nezapomeňte, že jenom Hartman zná tu umělou hmotu, která by v fabrice vyřešila spoustu problémů. Aha. No pochopitelně, že by si ji odnesl sebou do nového zaměstnání. No pochopitelně. Každý se chce uvízt, když začíná, ne? Bude Hartman mluvit s vaším ředitelem? Co? Pochybuji. Tak Hartmanovi zatím neříkej všechno. Nech mu nějakou naději, protože to zatím ještě není všechno rozhodnuto. Zdraví. Dobrý den. No to je dobře, že jste tady. Pojďte se mrknout. Ventilátor spolehlivě běží i bez tepelné pojistky. Je vynikající. Zítra začnu kreslit formu na vrtulku. No ještě s tím počkejte. Proč? Co se děje? Nic zvláštního v našem podniku. Řediteli se do výroby toho vašeho ventilátoru moc nechce. Z jakého důvodu? Spočítal si, že by to prý nebylo pro náš podnik ekonomické. No to je přece pitomostné. Já si myslím taky. A nejen já, i zástupce generálního ředitele. No a co by se měli vyrábět novýho? To já nevím, asi nic. Nechce se nakonec vrátit k velkolepé myšlence ředitele Draxlera? Ušetřit litinu tam, kde to nejde, na radiátorech. Když jsme s Váďou skončili. Teď to chce začít šrotit na nové lince. Obávám se, že práce na nové lince se načas zastaví. Alespoň do první porady na generální ředitelství. Tady jsem vám přinesl tu dokumentaci vašeho makroplastu. Schovejte si to. Uvidíte, že na to brzo dojde. Pochybuju, že v téhle fabrice. Jo, a co se týče ty náhrady za dováženou tepelnou pojistku, o tom radši mlčte. Hm? Tak nasled. Krucifix! Toho novýho ředitele se vyklubal zrovna takový rosol, jako byl Draxler. Je dobrý den, paní doktorko. Dobrý den, ale snad nejste nemocný. Ne, to ne. Jdu jenom udělat druhý pokus u vašeho soudruha ředitele. Vidím, že jste vytrvalec. A co mám dělat? Nemám lidi a u vás ztrácíme spoustu pracovních hodin. To znám. Skoro 20 let jsem viděla, jak se můj táta snažil, aby ta vaše fabrika víc vyráběla. Aby byla modernější, větší a lepší. Já jsem totiž dcera bývalého ředitele Draxlera. Promiňte, já jsem to nevěděl. Toho jsem si všimla.
Když tak vám ředitel neuteče. Dobré pořízení. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. Ahoj, Jirko. Dobrý den, pane inženýre. Poslouchej, tebe ten ventilátor tak sebral, že musíš vyhledat lékařskou pomoc. Když všecko víte, tak co se ptáte? Mám starost o mladého, talentovaného člověka, aha, rozumíš? Pojď si někam sednout, pojď. No, rád, ale někdy jindy, já dneska zrovna nemám moc času. Na někoho čekáš? Ne, proč? Tak přece jenom jdeš k lékaři, co pak ti chybí? Co máte pořád s doktorem? No, nevypadáš dobře. Ale ne, to je od rána z fabriky, jak jsem se měl. No, tak to budou asi nervy, co? No, asi. Nebo, že by snad srdce? No pojď, dáme to vyšetřit a bude to. Ale ne, já nikam nemůžu jít, pochopte. Já tady mám práci, no. Důležitou práci tady mám. Prosím tě. No. Tady? No tady, přímo tady. No, tak to jsi tady vybral hezký místo. Když byste dovolili, já bych šla ráda domů. A to je tam, tam, ne tam. Ještě nevíte, kde bydlí? No, bohužel, to se mě nepodařilo zjistit. Ale jedno vím, že bych totiž strašně rád byl s vámi. Rád bych vás taky pozval na pistáciovou zmrzlinu. To se budete cítit jako v Itálii. Já se nerada cítím. No tak v tom případě bych měl lepší návrh. Že bychom šli a cestou bychom se domluvili, co si dáme. Tady máte jednu? Chyť, ještě vám dám jednu. Tady. To je všecko. Tak co? Hotovo? To je tempo, které se mi líbí. Linka na ventilátory se nakládá. Poslyšte, ale nikdo nic neví o té vaší náhradě za tepelnou pojistku, která se dováží z Holandska. No jo, s tím jsou trochu problémy. Ale tehdy na poradě ředitelů jste o té náhradě mluvil jako o vyřešené záležitosti. No jistě to jsem mluvil, jenom že to jsem tenkrát nevěděl, že nám poslední zkoušky ukážou, že je to trochu komplikovanější, než jsme si představovali. Hlavně, že mi dáte alespoň podklady. Jistě, samozřejmě to vám dám, ale já se na to budu muset ještě podrobně podívat, protože to už je dlouhá doba, co jsme spolu o tom hovořili. Takže naschledanou. Naschledanou. Slyšel jsi? Uhýbá. Úhoř. Já jsem přesvědčený, že podklady znají. No víš, že znají, jinak by už dávno žádali o uvolnění devíc. A to není od Kalaše zrovna fér. Ale neboj se, my se podle toho taky zařídíme. Slyšel nás? Naschledanou. Naschledanou. Soudruhu řediteli, promiňte. Prosím. Já mám tady ještě jednu takovou důležitou věc, kterou bych ráda vyřídila. Prosím, Marcelko. Inženýr Šindelář se u vás objednává už druhý den. A dnes to opravdu nejde. Já vím, ale tak co mu mám říct? Zdá se mi, že mu na tom fakt záleží. Řekněte mu, že zítra. Snad nám to vyjde. Určitě. Spokojná. Děkuju. Dnes byl, člověče. Pořád tě tady schání sekretářka starýho. Ta mě taky může vlít na záda. Dobrý den. Dobrý den. Jak je vidět, tak se tady nepřetrhnete. Ono taky není proč. Tady v té džungli můžete vůbec pracovat. Ale jo, my tu můžeme pracovat velice dobře. Jenomže nemůžeme pracovat ze dne na den, bez perspektivy. Souhlasím. Tak přijďte s reálnou perspektivou, Radiany. Vypracujte plán inovace, dejme tomu, na 5 let. Tak, abychom uspokojili tu zemsko i export. Vždyť se nemám čeho chytit. Když zůstanete tady mezi těma skumavkama, tak nikdy na nic nepřijdete. No jo, tyhle ty potíže jsem náhodou nikdy neměl, když jsem byl zavřený mezi skumavkama. Já mám potíže docela jiného druhu. Jak ty nové věci uplatnit, aby to třeba náhodou nebylo nerentabilní. Inženýr Kalaš vám nevysvětlil, proč nemůžeme ten váš ventilátor vyrábět? Ale jo, vysvětlil. A přece nebudu vyrábět něco, o čem dopředu vím, že nebude rentabilní, to by byl nesmysl. On se třeba taky někdy může mailit ředitel. Slyšel jsem o vás, že jste velice talentovaný inženýr. Neobtěžujte se. Ale já mám vážně zájem na každé prospěšné spolupráci. A dobré nápady budu prosazovat. To jsem poznal. Ale nebojte se, já se nezblázním, když se ventilátory nebudou vyrábět. Mně šlo totiž o něco docela jiného, víte? Jenomže jsem poznal, že v této fabrice je to pořád stejný. A pořád k ničemu. No, jak myslíte? Tady vám chybí
zapsat 2 hodiny nákupu ve městě. A vám v rozpisu práce oprava žehličky. A taky byste si tu někdy mohli uklidit. Chápeš to, že jsme v loji? No to teda jo. Zase se bude rajtovat po uklízených šuplíkách. Možná, že budeme každý ráno chodit do ředitelny, ukázat ruce, jestli náhodou nemáme špínu za nechtama. A to podstatný v této fabrice snad nebude nikdy. Ale copak, dědo, to jsou k nám hosti. Nemáte tady 8 šrouby? Ale no, pro vás všecko, dědo. Najděte si, vyberte si. Je tak, pane mistrem. Tu lisovnu v žádném případě navíc nebereme. No, moment. My si přece nebudeme huntovat těla taháním nějakých metrákových nástrojů. Vleda, kdyby nám přidali další údržbáze. Podívejte se, kluci, jednou to direktor nařídil. Vy si to nařídil, tak si to dělá sám. Jasný. Jo, a tu fakturu si můžete klidně strčit za klobouček. A kdo ji bude platit? Já snad ne? Já nevím, to si zaříďte sám. Vy jste tam totiž nevyměnili ložiska, tak je to, víš? A co má být? Teď vy taky nejste svatý. Co bylo, bylo. Jednou je tady ale novej ředitel. Ne, tak to nás vůbec nezajímá. Barák jsme pomáhali stavit vám, a ne ředitelovi. Tak vy mě jako chcete vyhrožovat, jo? Ne. Zatím jenom upozorňuji. Ale pane mistře, jestli najdeme na výplatní pásce jenom o korunu míň, tak uděláme ve fabrice takový točo, že se na to bude dlouhý léta vzpomínat. Ne. Já jsem slyšel, že tady nám chtějí strhávat každý měsíc 400 z výplaty. A ty ředitelům říkal. To ti zrovna věřím, Čendo. No, fakticky, já jsem byl v účtárně ještě dřív, než tam přišel Rajman. No tak to teda ne. Kde je ten sešit? Sešit! No jaký? No jo, tam jsme psali odpracovaný hodiny na tom jeho baráku. Počkej, počkej, to je tady. Hele. Jo. Tak jdem, Čendo, jdem. Počkejte. Kam jdete s tím sešitem? Ale za ředitelem. Nebláznete, chlapi, přece nebudete žalovat na svého mistra. A proč si myslíte, že jsme asi dřeli na tom jeho baráku? Jenom proto, aby až jeho postaví nám řekl, co bylo, bylo, teď začne vojna, co? Nedělejte to, kluci. No, dětku, já vám na mou duši nerozumím. On vás moc vyštve, aby se ho ještě zastáváte. Je to křivák, že mu není rovno. Ten kdyby spolknul hřebík, tak z něho vypadne vejvrtka. Jdem. Všechno je tady sepsaný. I s kopiem a výdejek na materiál, který jsme Rajmanovi odvezli na barák, to se můžete sám přesvědčit. No ne, tak my s tím nechceme nikde argumentovat zatím. Rozumím. Vy se nejdřív chcete domluvit se mnou. Já. No, předejít jaksi zbytečný aféře. Hájek, přijďte okamžitě ke mně. Děkuji. No ne, rozumíte, od chlapa, který si z cizího malem postavil celý barák, si přece necháme strhnout ani korunu. To musíte uznat. No jistě to uznávám. No, to je. Dále. Zdraví, soudruzi. Zdrav. Něco tady pro vás mám. Prosím vás, prostudujte to, pořádku. Ne, ne, moment, to jsme přinesli. Ale ne, to je v pořádku. Rozkrádáním národního majetku se zabývá oddělení pro zvláštní úkoly. Cože? Vy nejenom, že neplníte své povinnosti, lajrečíte, opíjíte se. Ale vy máte ještě tolik drzosti, že odcházíte z podniku ve 2 hodiny a necháváte se píchnout v 10 hodin večer. Tak tohle vám trpět nebudu. Tak hlejte se. Jestli na nás budete hledat tyhle ty mouchy, tak my taky můžeme klidně kopnout do vrtule a jít. Jasně. Souhlasím. Zítra mi doneste žádost o rozvázání pracovního poměru. Nebo vám pošlu výpověď já oběma. Chlapi, slyšeli jste? Ředitel dal Čumperkovi a Vránovi výpověď. Vážně? No to by jim patřilo. Tomu nevěření, to lidi zveličili. Podívej se, jak to stekalo. Jak si to vlastně představuje, čoveče? Já se do tyhle díry přestěhuju z Plzně, tam nechám krásnej bejvák. Manžel se tohle drsný podnebí vůbec nevyhovuje. On se tady ještě ani nevohřál, už mi dává padáka. Po 8 letech pustí práce. A co mám říkat já? Já jsem se tady dokonce vyučil. A dobře, pane. Tohle vy oba moc dobře víte, co vám ředitel vytýká, víš? Hele, jestli myslíš ty žvásty o tom ložisku, tak tomu nakecal ten cizí montér. Cizí, jo? Jo, jo. A prosím, my jsme tady s Čendou ochotní to jaksi finančně náradit, že jo? Jo. Ale kvůli tomu nás nemusí vyhazovat. Ale nebo, Jardo, nebudeš sám, kdo tu smokárnu opustí. Jak to? Tobě dává taky ředitel výpověď? Ne, takovou radost, aby mi mohl dát výpověď, tomu neudělá. Tam padáka sám. Slyšíš? Jdem. Ahoj. Ahoj. Slyšeli jste to? No, slyšeli. Inženýr někdy neví, co by chtěl. To když je to obráceně, co když má pravdu Hartmann a ne ředitel. Jo, Hartmann má svoje mouchy, to víme všichni, víš? Ale pořád mu to ještě myslí líp než ředitel. No, hlavně, že vám dvěma to myslí. Nech to.
Ale Čendo, pojď podíváme se, jestli je tam předseda závodní rady. Ty přece víš, soudru, že jsem se ti vždycky snažil vyhovět, ale tentokrát to opravdu nejde. Prostě čtyři soutěžící brigády rozpouštíme. Samozřejmě, na příkaz ředitele. Čest. Co pak? Zdrav. Víš o tom, že nám ředitel chce dát výpověď? Ne. Ne? Tak čím dál tím líp. Tak ředitel vyhazuje poctivý pracovníky a se závodním výborem se vůbec nebaví. No a to je pěkný pořádek, ne? Jenomže my moc dobře víme, co se smí a co ne, protože zákoník práce hovoří jasně. A jestli ty naše výpovědi schválíš, tak to poženeme třeba až do Prahy na úrok. Počkejte, nevyskakujte. Pokud dá ředitel návrh na výpověď, je tu snad ještě závodní výbor, ne? No ale nezapomeň, že celá fabrika čeká na to, jak se závodní výbor zastane poctivých odborářů, na kterých vedení podniku ušilo takovouhle boudu. Pojď. Vrba, je tam někde Kalina? Zavolej mi ho. Vrba, jestli pak víš, že ředitel začíná dávat výpovědi a přitom obchází odborovou organizaci. Co víš, Roberte, ty jsi přijel v pravý čas, opravdu. Vážně, tomu říkám kamarád. Zrovna jsem uvažoval, víš? Děkujem. Dík. Tak ahoj. Potřebuji zvednout kotvy, to je báječný. Počkej, tak moc báječný to zase není. Ale je to báječný, to je báječný. Když můžu zbalit těch svých pět čvestek, tak je to vždycky báječný. No hele, na prachy to tam bude celkem stejný. No tak, vidíš, nejsme žádný měšťáci, o ty peníze tolik nejde. Práce to špatná není, když si děláš svoje věci, tak je to docela dobrý. Jenže, znáš to, co? Výzkumáku se pořád na něco čeká, čekáš, jestli se ti tohle povede, jestli odejde vedoucí oddělení, jestli dostaneš jeho židli, chápiš, takový šach. Prosím tě, já žádnou židli nechci, mě vždycky stačila ta, kterou jsem měl. Pro mě je podstatný to, že svýmu novýmu šéfovi můžu říct, Arie. Nelíbí se vám můj ventilátor? No prosím. Nelíbí se vám, že mám v laboratoři nepořádek? No prosím, mně se taky nelíbí spousta věcí. Nashledanou. A jak to bude s bydlením? Jo, to bude horší, kamaráde. Co to je horší? Nemůžeš tu svoji garzenku vyměnit. No to nejde, to je podnikové. Mm-hmm. No v nejhorší jsou tam takové místnosti, no, skoro jako garzonky. Lidi to užívají, než si najdou nějaký bejvák, rozumíš? Takže ta... Tam se dá bydlet? Dá. No tak to je skvělý. To je jedna báseň, opravdu. Uvidíš, Roberte, my spolu ještě něco vyzkoumáme. Jo, kamaráde, tam než přečteš všechno to, co vyzkoumali jiný. Ale prosím. Když to napíšeš hlášení, když to založíš do archivu, tak ti nezbyde žádný čas na nějaký zkoumání. Ale prosím tě, času bude. Kam pořád čiláš? Jo, tak. Bude. To jsou holky od nás fabriky. Jo. Chceš se seznámit? Já tě představím, počkej. Decentně. No, decentně, samozřejmě. To jsou výborný buchty, opravdu. A jedna je fantastický prostor, říkám. Počkej tady. Mauchta dámy. Mauchta. Mám takovej jeden nápad. No, jeden osamělý rytíř, který projíždí naším městem a je velice smutný, by byl velice rád, kdyby mohl složit hold k vašim rozkošným nohám. Ty se kecáš, viď? Ty myslíš, tamhle to vystříhalý tintko? No. Tak podívej, jestli má nohy a nemuseli bychom ho sem přenášet, tak na nás eventuálně může přijít vycenit ty svý tesáky. Důkladně jsem to prostudoval, to bude malé. To se nedá zachránit. Nedá. Soudruhu řediteli, chtějí s vámi mluvit ekonomický náměstek, předseda závodního výboru, soudruh Vrba a inženýr Šindelář. Marcelka, co mi radíte? Mám je přijmout všechny najednou, nebo vy si budete pouštět po jednom? Ve vašem zájmu bych doporučila postupně. Dobře, Marcelko, já vás ve všem poslechnu, ale teď nejdřív ze všeho potřebuji mluvit s mistrem Raymanem. Prosím. Pokračujte. No je to špatný, no. Je to téměř zralý pro prokurátora. Ten Rayman posílal na stavbu rodinného domku svý podřízený v pracovní době. Jestli se Čumpelíkovi v ránové hodiny normálně profakturují, tak se dostaneme na částku, kterou musíme hlásit bezpečnosti. A jak vlastně pracoval Rayman, než začal stavět ten domek? To je právě dobře, soudruh řediteli, no. Měl v dílnách pořádek a slušnou pracovní morálku. Za to dnes je údržba náš nejhorší provoz. Sakramentský barák. Uličitým zdem se z lidí stanou zloději. Tak co s ním uděláme? No tak já bych mu dal ještě příležitost. Pojďte dále.
Dobrý den. Buď zdrav. Posaďte se. Posaď se. Děkuju. Víte, proč jsem vám zavolal? Já už jsem včera mluvil tady se soudovým Žourkem. Takže nemusím situaci rozebírat podrobně. Hodiny, které jste odpracoval na stavbě svého domku, napracujete. Ukradený materiál zaplatíte a pokud s tím bude předseda lidového soudu souhlasit, zaplatíte pokutu 500 korun. Děkuji vám, soudu řediteli. A slibuju vám, že od pondělka v údržbě zvednu morálku tak... Nezvednete, že... protože od pondělka přejdete do stavební čety. Proč s tím chodíte za mnou? A za kým máme jít? Za ředitelem! Ten nařídil snížit počet zaměstnanců na jednotlivých pracovištích. Bez souhlasu závodního výboru? Poslouchej, já jsem byl stejně překvapený jako vy. Ale jak je vidět, tak si to ředitelovi odkejval. To si tu teda platne jako pes v kostele. Co chtěli? To co ostatní. Rozdělit si platy ušetřených pracovních sil mezi sebe. A ty si je pochopitelně poslal za mnou, že? Samozřejmě. Já jsem si tu sporu nevymyslel. Já taky ne. Ta vyplynula z prověrky pracovišť a při nich si byl i ty. To mě bude taky dlouho mrzet. Kdy máte výbor? Zítra, proč? Přinesl jsem vám k projednání dvě výpovědi, které chci dát Čumpelíkovi a Vránovi. A přeřazení Rajmana. Aha. Ovšem předem tě upozorňuju, že s tím budou problémy. Hlavně, že jste si nedělali problémy, když Rajman z ničeho nic přeřadil Prouska do kotelny. Jo, já souhlasím. Souhlasím, že v podniku musí být pořádek. Ale nezdá se ti, že na výpovědi není právě ta nejvhodnější doba. A kdy podle tebe nastane ta nejvhodnější doba? Prosím tě, řediteli, lidi do dneška prakticky nevědí, co po ní vlastně chceš. 8 hodin poctivý práce, nic víc a nic míň. A všem jsem to řekl přímo do očí. Hele, já ti říkám prostě, že situace ve fabrice není dobrá. A taky tě chci upozornit, že Radiana není jediný podnik v okolí. Silnice například berou kdekoho. A za daleko výhodnějších platových podmínek, než mají lidi u nás. Zatím. Za čtvrt roku to bude všechno jiný. Za čtvrt roku? Za čtvrt roku? Můžeme mít poloviční stav. No a právě proto, aby se to nestalo, musíme lidi přesvědčit, že to s nima myslíme poctivě. A to chceš dokázat sám? Úplně sám? Bez strany, bez odboru? Ty si prostě uděláš pro sebe prověrku a pak už budeš jenom sedět v kanceláři a psát befely. Tak si to představuješ? Ne. My musíme přesvědčit lidi, že s ním hrajeme čestnou hru. A lajdákům ukázat, co je čeká, když nebudou pořádně pracovat. Inženýra Hartmana si taky přesvědčil? Inženýru Hartmanovi jsem řekl, co od něj očekávám. Jo. Tak se jdi podívat do sekretariátu. Na stole leží Hartmanova výpověď. Vy chcete odejít z podniku jenom proto, že jsem vám nepovolil výrobu toho vašeho ventilátoru? Taky. A proč ještě? To radši nechtějte ani slyšet. Ale já to chci slyšet. Já jsem si vždycky myslel, že do téhle fabriky přijde někdo, kdo z ní vyhodí všechny starý křápy a konečně zvedne její úroveň. Ale vy jste začal přesně tam, kde skončil Draxler. A ještě hůř. Vám se jí podařilo tak rozvařit, že ji nikdo nedal dohromady. Takže vy mě nevěříte? Nikdo vám nevěří. Škoda, já jsem myslel, že pro nás vyvinete nějaký zajímavý výrobek. Či ne. Mohlo by to být zase neekonomické. Nemohlo by to počkat až do zítra? Zítra by mohlo být pozdě. Banka nám poslala přípis, že novou slevárnu bude financovat jenom do výše původního rozpočtu. Cože? Hned nám vrátila dvě faktury za 190 tisíc. To znamená, že nám nechtějí zaplatit 2 milionové manko na stavebních pracích a ani 1 milion rozdílu v dodávce strojů ze Švýcarska. Kolik byl překročen původní rozpočet? Skoro o 250 000. Ohlásili dodávku panelů za 150 tisíc. Mám panely odřeknout? To vám řeknu, až se vrátím. Nezlobte se, ale já teď vážně nemám čas. Musím okamžitě jít do banky. On snad nikdy nebude mít čas. Připomínám mu to každý den, že s ním potřebujete mluvit. Já vám věřím, Marcelko. Já vám věřím. Má toho v posledních dnech moc. Už jste byla na obědě? Ne. Nucená změna programu. Půjdem spolu do jídelny. Nahody. Když nám neproplatíte další faktury, tak já musím všechny stavební práce na nové slevárně přerušit. A to znamená odvolat ty firmy, které se mi už taky nikdy nemusí vrátit. Za to ovšem naše banka nemůže. Ale já taky.
Vážený soudruhu řediteli, za dobu mého 30letého působení v bance mám s vedoucími organizací jednu smutnou zkušenost. Každý hledá všechny možné cestičky, jak vypáčit z banky peníze navíc. A nejsou to vždycky ty nejčestnější metody. Ani váš předchůdce nejednal jinak. Soudruhu řediteli, pomozte mi. Bankovní úředník, který neumí říct ne, skončí ve vězení. Když nedostavím slévárnu, tak je fabrika úplně vyřízená. Já nemůžu plnit plán. Metoda všech ředitelů. Začnu stavět a ono to nějak dopadne. Ba ne, soudruhu řediteli. Lituji, ale nemohu. Také já mám své předpisy. No. Tak co budeme dělat? Zítra pojedu na ředitelství do Prahy. A faktury? Proplatě zatím z nákladů. Z nákladů? Přece nevrátíme panely, na který jsme celý rok čekali. A co dodavatelské podniky, které provádějí ve slevárně montáž? V žádném případě nemůžeme odvolat, protože už by se nám nikdy nevrátil. Ale když proplatíme faktury z nákladů, tak nebudeme mít peníze na mzdy. Udělejte to tak, jak jsem řekl. Na mou zodpovědnost. Já vím, že máte za sebou těžký den, soudruhu řediteli, ale předseda závodního výboru říkal, že čekáte na jejich stanovisko k výpovědím Čumpelíka a Vrány. Nesouhlasím. A důvod? Výpověď je v rozporu se zákoníkem práce, paragraf 46, odstavec F. A to, že dva lajdáci rozvracejí fabriku, že nám kazejí práci, to není v rozporu se zákoníkem práce! Promiňte, Marcelko. Já vím. Pošlete obě výpovědi. Moje odůvodnění a vyjádření našeho závodního výboru na okresní odborovou radu. Že žádám o přezkoumání správnosti stanoviska našeho závodního výboru. A to vám tolik záleží na těch dvou výpovědích? Záleží, Marcelko. Velice. Sakra, páň, to nejde. Kde je inženýr? Asi má moc práce. No to víš, tati, nový ředitel. Je to tak? Miladka má pravdu, je to tak. To jeho ředitelování nám byl čert dlužný. Podívej se, Zdenku. Zítra mu důrazně řekni, že ho potřebujeme. Že mu to vzkazuju. Ale víš, řeknu to hezky od podlahy. Když nebudeme pořádně zkoušet, je naše vystoupení ohroženo. Mám obavu, Arnošte, že to nepůjde. Jak to nepůjde? No víš, my máme ve fabrice takovou situaci. Tati, pro boha, uvažuj. Co pak ty by si se svým ředitelem mluvil pěkně od podlahy? Je to snad jeho dobrá vůle, jestli přijde nebo nepřijde. Takový šikovný muzikant, hrom do toho. A kde je vůbec Čížek? No, ten tati asi taky nepřijde. Jak to? No, prostě asi nebude hrát. Co tohle má znamenat? No já myslím, že to je jasný, ne? Co je ti jasný? No, Rembrandt nebude patrně chodit do zkoušek, protože nemá čas. Nebo se mu naše společnost nelíbí, nebo naopak se mu líbí. No, co na mě tak koukáš? Poslouchám a ničemu nerozumím. Co jsem říkal? Inženýr je tu. Prosím vás, připravte si Mozarta. A pěkně si to zahrajeme. Šťastný člověk věří vždycky jenom tomu lepšímu. Vidí věci tak, jak by měly být. Chcete tím říct, že je směšný? Touha není směšná, milátko. Takoví lidé, jako je on, jsou strašně potřební. Jejich touha je čistá, nezevšední. Já vám řeknu, že kdybych jednou nemohl jít do zkoušky, tak mi něco chybělo. Nemáš drobný? Potřebuji 3,50. Přišla vybírat za noviny. Tati, pamatuj si, že drobný máš vždycky tady. Ale to Mozarta si zahrajeme později. Milátko? Ano. Hrajete šachy? Šachy? A víte, že hraju? A dokonce ráda. To je dobře.
některé dcery se vlastně podobají svým otcům. Dobrý večer. Dobrý večer. Kde se tady berete? Arnošt, je smutný, že nechodíte hrát. Mám se vás zeptat, kdy přijdete. No pojďte dál, pojďte dál. Děkuji. Mám strašně pořádek, pojďte. Přinesl jsem vám ty projekty. Projekty? No ty, co nebyly k ničemu. Rád bych, abyste si je prohlédl. Samozřejmě, posaďte se. Já musím přestěhovat slévárnu. Děkuji. Prosím vás, nemáte cigaretu? Něco se tady určitě nejde, pane. Já jsem myslel, že vy nekouříte. No, jenom tak příležitostně. Prosím. Díky. Na schůzi vedení jste řekl, že náš strojní park je sbírka muzeálních mašin. No, a není to pravda? A že vlastně celý náš technický rozvoj, za který odpovídám, zaspal. A není na nic. A vy se teď na mě zlobíte, že jo? Ne. Nemůžu se zlobit. Máte pravdu. Ale přesto, nebo možná právě proto vám tu chci nechat tyhle složky. Tak například, mluvil jste o nutnosti vybavit obrobnu moderními stroji. Ano. Tady je projekt na přestavu obrobny z roku 1965. Nebyl zájem. Mluvil jste o plně automatizovaných linkách, tady je jeden z takových projektů, propracován do detailů, taky už je mu dost let. Prý zbytečné vyhazování peněz, že máme dost pracovních sil. Náš projekt na přestavu slévárny z roku 1970 měl přinést dvojnásobný výkon. Nebyl důvod zvyšovat výrobu. Skladové hospodářství, vnitropodniková doprava a další. No a to je ukázka práce našeho technického rozvoje za celou řadu let. Marná práce, já vím. Ono totiž nestačí jenom vymýšlet. Někdo ty nápady a projekty musí uvádět do praxe. No a to je vlastně všecko, co jsem chtěl. Promiňte, že jsem vás tak přepadl. Arnošt mě k tomu vybídl, tak jsem to udělal. Jestli chcete mou funkci obsadit někým jiným, souhlasím a nebudu se zlobit. To do noc. Počkejte, inženýre. Pamatuješ si, jak jsme tu seděli před dovolenou? Mhm. A víš, co jsi mi tenkrát řekl? Ne. Že by se ti se mnou líbilo všude. Já už jsem tenkrát věděla, že to není tak úplně pravda. Takže celý léto čekám na tenhle ten den. Na jaký den? Proč už za mnou nechceš do Prahy, když předtím jsi docela chtěla? Asi se něco změnilo, že jo? Blanko. Já vím, řekne, že budeš dojíždět. Podle mě to znamená zaručený rozvod. Ale to přece vždycky záleží jenom na těch dvou lidech, ne? No to jistě. Takže já jsem ta... Prostě není to podle mých představ. Přece nemůžeš chtít, aby všichni žili jenom podle tvých představ. Víš, pro mě žít spolu jednou za týden je něco jako život na splátky. Já nechci čekat, až se vrátíš, až přestaneš být ředitel. Nebo až se nabažíš té paní doktorky. Blanko, ty mi přece musíš věřit a nemůžeš si takhle vymýšlet. Pozdravuji ode mě. Já myslím, že už nemá cenu o tom dál mluvit. Ty ses rozhodl a já už jsem se taky rozhodla. Ahoj.
Boženko. Radši mi tak neříkej, je to úplně nemoderní jméno. No se líbí. Protože ty se mi líbí. Tu moji Boženku vymyslel táta na počest maminky. Ale teď ti někdy říká, že je divoženka. Hej, víš, jak já ti budu říkat? Ty budeš mé mochomůrka. Chceš být mochomůrka? Tygrovitá. Hlíznatá budeš. Hele, není to ten tvůj Hartmann? No jo, a s kým to jde? Ty ji neznáš, to je přece dcera ředitele Draxlera. To jsou věci. Ona je lékařka. Nejdřív byla někde v Jižních Čechách, ale zabil se jí muž, tak se vrátila k rodičům. A teď je tady na poliklinice. Doktorka, to je krásný povolání. To na mě by se moc nelíbilo. Kdyby jsi to mohla dělat? Klidně. A proč jsi nešla na medicínu? V osmičce a devítce mě škola vůbec nebavila. Mě taky ne. Pořád jsem čekala už, aby zazvonila, aby byl pátek a prázdniny. Já to samý. Nejdřív jsem chtěla jít na kadeřnici, ale tam mě nevzali. Tak táta rozhodnul, že nejlepší škola života je Fabia. Ty, já víš, že rozhodl o mě? Protože, mám, bychom se třeba vůbec ani nesetkali. Ale ty jsi říkala, že ta doktorka je Draxlerova dcera? Co pak, ty nedoslýcháš? A myslíš, že to Jirka ví? Jak já to můžu vědět? Ty jsi jeho kamarád. Půjdeš za ní? Myslíš, že mám? Snad se nebojš ty jeho mohyla. Prosím tě, pojď. Ať je nějaká hlína. Ty pak víte, Olinko, proč ta slečna je tak nervózní? Ona je nervózní? No to je pěkně nervózní. To se mi ani nezdá. No, na to přišli japonští psychiatři. Ty vyzkoumali, že ženy s krátkýma nohama jsou zakřiknutý, nervózní, podléhají jaksi depresím a špatným náladám. Vážně. Naproti tomu ženy s dlouhýma nohama, tak ty jsou přecitlivé a mají snílkovskou povahu. Se smějete, to jsou důležitý věci. To jsou naprosto vědecký fakta. Na to přišli japonští psychiatři. Poslyšte, před váma, aby se ženská bála stát nebo jít? No. A mám štěstí, že sedím. A já si myslím, že přesto, že sedíte, tak vím, co vy si teď myslíte. Opravdu? Mhm. A prozradíte mi to? No. Vy si myslíte, kdyby tak nekecal a radši šel koupit limonádu. Je to tak? No, žízeň mám, žízeň mám. A to, že mi prozradíte, co si myslím, to taky nějak souvisí s mýma nohama? Ne, to souvisí s tím, že každá ženská... To vám radši řeknu, až budeme sami. Máte krásný noč. Ty nám myslíš limonády. Já to vždycky věděla, že jsi zlatý. Máme žízeň, že bychom lekli. Ne, holky, neblázněte, já teď nemám čas. Počkej, jak to, že nemáš čas? My jsme za tebou přišli a ty to ani neoceníš. Za mnou. No. To ti najednou nestojíme ani za ty dvě limonády. Ale jo, teda... To jsem si o tobě nemyslela. Ne, bylo tak, neblázněte, holky, já vážně spěchám, já strašně spěchám. Víš, co jsi? Zrádce. A víš, jak se trstají zrádci? Ne. Nejkrutější pomstou. Já pěkně prosím za odpuštění, děvčátka, prosím vás, tady si vypijte každá tu limonádičku, vypijte to na mé zdraví, ale nechte mě jí, buďte tak hodný. Limonády si nech. A vypij si je sám. Čau. Čau. Promiňte, Olgo, trošku jsem se zdržel. Ne, naopak, já mám pocit, že jsem vás zdržel. Prosím. Ne, ne, mě vůbec ne. Naschledem. Půjdeš s námi večer do biografu? Dnes ne, mami. Myslela jsem, že koupíš lístky. Večer nebudou. Zítra musím brzo vstávat. Jindy ti to nevadí. Jsem trochu unavená, to je všecko. Viděli tě s tím inženýrem? Víš, co o něm vždycky říkával tatínek? Nespolehlivý fling. Od tatínka dostal výpověď. Jo, já ti radši půjdu pro ty lístky. Máš rozum, Olgo. On se k tobě vůbec nehodí. To snad je moje věc. A proč to někdo nezvednete, prosím vás? Čekám, že zavolám. Milan? Haló, Draxler. Haló? Haló, kdo volá? To prosím tě, stejně je to pro tebe. Určitě ne. Haló, Draxler. Haló, haló, kdo volá? Nikdo se nevozval. Co to provádíš, Viktore? Někdo si stěžoval? Spíš se zeptej, kdo si na tebe nestěžoval. Posaď se. Děkuju.
Tak jak je to s těma výpověďma? Je tak. Vrba se cítí dotčen, že jsem si dovolil nechat přezkoumat jeho stanovisko. Počkej, Viktore, to bylo stanovisko celozávodního výboru. Tak, stanovisko celozávodního výboru, no. Ono se brzy ukáže, kdo měl pravdu. Už se ukázalo. Jak to? Okresní odborová rada rozhodnutí celozávodního výboru potvrdila. Ale to přece není možné. Co si čekal jinýho? Ten Čumpelík a Vrána nebyli dosud potrestáni. Nikdo jim ani o korunu nekrátil prémii a ty je chceš hned vyhodit. Tak jestli je do dneška nikdo nepotrestal, tak to je jenom vina jejich vedoucích. Všichni ve fabrice moc dobře vědí, co je to za výtečníky. S tím souhlasí i závodní výbor, ale zákony jsou proto, aby se dodržovaly. Radím ti dobře, Viktore. Jestli s nima půjdeš do sporu, prohraješ. Jestliže teď jejich výpovědi stáhnu, tak jsem všem lidem ve fabrice prospěch. Ano, nezlob se, ale do téhle situace ses dostal svou zbrklostí. Celá fabrika je úplně rozklížená. Každý si tam hraje na svým písečku. A ty místo, aby z brigády socialistické práce stmeloval, tak ji rozpouštíš. Tak ty už víš i tohle, jo? No, celý okres se nad tím pozastavuje. Já nesnáším formalismus. Nikde. Ani v soutěžení. Člověče, jak jsi dokázal za tak krátkou dobu nadělat tolik nepřátel? Asi jsem nezvolil tu nejsprávnější cestu. Tak tyhle kajícní řeči zbožňuju. Radši mi řekni, jak pokračuje stavba slevárny. Vídni. Předevčírem mě vyhodil ředitel banky. Včera mě odmítli na ministerstvu. Nemám peníze. A to nemůžeš přijít a říct, uvrtal jsi mě do toho, tak mi teď pomoz. Teče mi do bod se všech stran. Potřebuju prosadit ty dvě výpovědi. Ježišmarja, pořád opakuješ dvě výpovědi. Protože je to zásadní věc. Jak se lidem ukázat, že je konec lajdáctví. A že za každou nezodpovědnost přijde trest. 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 Jenomže taková hůl má dva konce. Uvědomuješ si to? Já věřím tomu, že lidé poznají, že jednám v jejich zájmu. A že nechci dopustit, aby dopláceli na cizí lajdáctví. Zdrav. Buď zdrav. Co se děje? Samozřejmě. 34 výpovědí. A. Dokonce jsou mezi nimi kvalifikovaní řemeslníci. Já jsem ho varoval. Teď záleží na tom, co my uděláme. Pokud já tomu rozumím, tak jde o to, co bude dělat ředitel. A jak dlouho to vůbec bude dělat, víš? Lidi si to dlouho nedají líbit. Tohle to je sekerničina. Fabrika přece není vojna. Příkazy, rozkazy, podřízení, nadřízení. Já nejsem nikoho puc flekem, já ne. Co křičíš na mě, prosím tě? No přece ty výpovědi Čumpelíkovi a Vránovi, no to je rána do zad, ne? No to je výhruška všem. Jak to vypadá, tak ty máš celý ty situace radost. No dovol... A to není správný, Františku. Ty to dobře víš, že to není správný. Víš vůbec, co se tady děje? Co? Co tomu říkáš? Promiňte, soudruhu řediteli. Další? Kolik? 4. Osma 30 výpovědí. Co budeme dělat? Co budeme dělat, ještě nevím. Ale rozhodně to nechci řešit sám. Ale jedno vím naprosto přesně, že nesmíme podlehnout panice a musíme pokračovat v práci. My musíme přesvědčit lidi. My musíme získat. No. Přesně tak.